Mořská pana. Mýtická, velmi nebezpečná bytost, co utápí muže, kteří jí podlehnou. Zvuk jede. Klapka. 14B1 poprvé. Klap. Takže ve chvíli, kdy má postava slovo 30, tak si uvědomuje, že už to takový zásadní věk a měla by se ubírat nějakým směrem. Měla by učinit nějaké závažnější rozhodnutí ohledně vztahu, měla by mít už nějakou kariéru, řeší do toho, že teda s tou 30, když člověk nemá děti, tak je to takový věk, že už by se o nich mělo přemýšlet. Místo toho, aby proto ty věci dělala, tak se jich naopak obojí a bere velkou zpátečku a vlastně všechno, co měla doteďka vybudované, tak ruší. Moje skutečná postava je takhle, jako vypadá zhruba a pracuje s mobilními telefony, jak jste si všimli. On teď řeší takovou jako věc, že se mu rozpadl vztah. To je asi nejzásadnější pro moji postavu jako vědět. Jo, to by to taky nesluší. Kdy ho opustila přítelkyně, s kterou plánovala svatbu. Tak ten kluk je podle mě dost v hajzlu. Otevři ty dveře, prosím. Tak si to vybíjí na mobilech. On je sám rozebraný, tak rozebírá i ty telefony. Tak já si myslím, že to moc řešíte, že jo? Tak zamilovaný lidi dělají blbosti, ne? Teda doufám, že ty blbosti pak nebudu muset uklízet. Dneska mě čeká tady jedna scéna ve filmu Superžena. Hrát kolegyňku, která netuší, že se zrušila svatba. Tak jako se rozplývá hudinku, hlavní hrdinku. V našem filmu jsou hodně důležitý, respektive stěžení, vodní elementy. A tohle má být vrcholná série záběrů, které budou natáčené pod vodou. Dost jsme se na to připravovali, ale mají být vizuálně tak jako nejzajímavější z celého filmu. Symbolizují takový ten vnitřní svět hlavní hrdinky, která je s tou vodou velmi silně spjatá a půl života tráví ve vaně. Ale jediný, co jsem si zapomněl, tak jsem si zapomněl normálně plavky. Takže já jdu na ostro, protože nemám plavky, no, tak prostě se nedá nic dělat, no, tak se holky otočej a já půjdu prostě, aspoň budu mít kormidlo, no, tak jako víš co, má výhodu, když člověk má kormidlo, ne? Je mi takový teplo, že jsem se musel schladit. Já jsem Lucka a jsem podvodní fotografka a živím se vlastně podvodní fotografií a podvodním natáčení. A tady jsem proto, že mě Pavel Mědílek oslovil s tím, abych vlastně pomohla při té realizaci tady celého toho, protože s tím mám vlastně dlouholetý zkušenosti. Já jsem začínala tím, že jsem fotila ryby a vlastně veškerý podmořský svět, ale momentálně se specializuji jenom na fotění lidí pod vodou, v šatech, pozách, v levitaci, ve vznášení se. Mě teďka po nalíčení čeká natáčení ve vodě, kde se budu máchat 5 hodin v dost dlouhých šatech, které jsou delší než já. Tak doufám, že to přežiju. Úžasně to dopadne, my jsme s Evičkou dělali vlastně zkoušku, já si myslím, že ona je na to připravena, takže to musí dopadnout jednoznačně perfektně. Mám tady takový mnohačlenný záchranářský tým, takže já se budu snažit neutopit a všichni ostatní se mě budou snažit zachránit. Herečka jde dolů pod vodu, potřebuje, aby ji někdo včas vytáhnul, kdyby se zamotala do šatu, kdyby prostě nastal jakýkoliv problém, tak ona nemá tu chvilku čas starat se sama o sebe. Potřebuje prostě někoho, kdo ji čapne, vytáhne ven. Nahoře má safety lano, za který se může chytit, odpočinout se úplně v klidu, plus samozřejmě svícení scény, ať už z vody, anebo z venku. Prsa, prdel, všecko. Super, spokojený. Je dobře. Krása. Prosím vás, kdykoliv si Sevičko volám, tak slyším vodu, ona volá mě a je ve vaně. Doma čachtá se a zase se čachtá a zase se čachtá. Takže opravdu je to vodní živel. Já bych se šel podívat, jestli tam nemá plovoucí blány normálně. Tak právě mi uplavala. Já jí požádal o ruku a právě uplavala.
tuhle chvíli si myslím, že to bude život v bahně. Jako producent filmu zvu diváky na jedinečný romantický film, na kterým jsme se dali opravdu záležet. Znova najít svý ztracený sny. A pak? Svět se zblázní a přijde mi to hrozně crazy. Do týmu se nám podařilo získat dramaturga Jaroslava Stuchlíka. Evička s Jaroslavem vymysleli skvělou věc, do filmu přidali stand-up scény. Je to romantický žánr s prvky komediálními. První klapka filmu padla 13.12. roku 2020, takže film vznikal 39 měsíců. Ženichu můžete políbit nevěstu. Super žena je film pro všechny generace, proto zvu všechny romantické duše do kina. Čistě mezi námi. Tohle byl Chuck Norris. A byl pryč.